Mikulově je tolik zajímavých míst, že nevíte, kam dřív se vydat. Teď stojím na svatém kopečku, Mikulov je pod námi jako na dlani. A vpravo se vypíná tajemný vrch Turol. Nachází se v něm totiž jeskyně, která na rozdíl od ostatních vznikla na zlomech a puklinách v druhohorních vápencích Pálavy. Nenajdete v ní krápníky, ale výzdoba vypadá jako květák nebo mýdlová pěna. Hloubce 37 metrů má i svůj dom s 8 metrů hlubokým jezerem. Jeskyně je největším zimovištěm netopírů u nás. No a tady právě jeden proletěl skálou. Před jeskyní se můžeme projít v geoparku Turol. Tam je umístěno 17 druhů hornin, které se nacházejí na území České republiky. Ne, dívejte, zelený. Tady je modrá, tady je zelený. Tam je nějaké mlékečky, to je ametyst.